Já nevím, jestli mluvím za všechny, ale je to trošku bolestný se vracet k něčemu, co jsme dělali před 25 nebo 30 lety, aspoň v mém případě, protože se s tím už moc neidentifikuju. Chtít se vymezit vůči tomu, co bylo předtím, byl taky jako silný impuls. Jako vymezit, prostě dělat věci jinak. To lokální stigma je nějakým jako mým rozloučením s médiem Malby. Já myslím, že tam byly i trošku falešné očekávání vůči té malby, to vymezení se. Jsem zjistil, že ta malba má nějakou jako důležitost. My se o ní musím trošku přemýšlet jinak. A já spíš jako mluvím o tom vlastně, jak jsme to vnímali, ta naše generace před těma 20 lety, jako to očekávání, být osvobozený vlastně od jakýhokoliv média a vlastně volně mezi nimi procházet a být nějakým způsobem vlastně jako svobodný. No. Mě nezajímá jakoby střed v obrazu, že všechno mě zajímá spíš, co se děje po okrajích, po periferii prostě nějakého formátu a tyhle ty lakované věci, to centrum toho obrazu vlastně taky byl objev, když můžu pracovat s nějakou jako odrazem, reflexí, že tam místo odpracování, že tam něco zobrazím, že tam vytvořím něco, co bude ta věc a bude mluvit ven, takže tam můžu pracovat s nějakýma vrstvama laku, ale ty odrážejí prostě situaci zvenku. Úplně vážně jsem myslel na to, že tímhletím obraz žije, tím, že se tam odrážejí jako situace zvenku. Kam se přenese, tak ten obraz přijímá prostě nějaký jako vlastnosti toho prostředí. Jako první otázka, která mě napadala v těch 90. letech, je vlastně jako umělecký dílo a estetický problémy, které se kolem něj točí. A tohle není dneska první otázka, která mě napadne. Dneska jsou jiné otázky. Vlastně umění dělám z jiného důvodu. Nějak hledám nějaký jiný kontext, rozumím funkci umění jako v jiném smyslu. A v tom je tak velký rozdíl, že proto se na sebe nahlížím jako na někoho jiného. Ta půlgenerace před náma, vlastně, která zažila revoluci na AVU a která končila první půli 90. let, tak si myslím, že mnohem víc vlastně věřila nějakému individuálnímu úspěchu a tomu sebeprosazení se ve společnosti, respektive jako v provozu umění. A že to vidět i na těch věcech dobových, že jsou mnohem větší, pestřejší, uřvanější a tak jako s nějakým typem takový jako vizuální arogance v dobrém slova smyslu. Myslím si, že v čem to jako se pak nějakým způsobem měnilo vlastně s tou naší generací, která se pak přiklonila mnohem víc k nějakým postkonceptuálním tendencím a takovým jako nenápadnějšímu vlastně umění a uvědomění si toho, že v našich podmínkách jako umělci a umělkyně nebudeme mít takové možnosti produkce a finančního krytí na tvorbu těch děl, abychom mohli konkurovat jako světu reklamy nebo nějakému jako komerčnímu světu, tak vedla vlastně k nějakému takovému, jako si myslím, jako stišení vlastně toho umění. To byla práce, která vznikla na základě mé tehdejší brigády dlouhodobí, kterou jsem dělal během studia na AVU, kde jsem pracoval ve skladě se stavební technikou. Ta jakoby, firma měla úplně pro mě jako neuvěřitelné jako balení různých věcí, což jsem jako nezažil, úplně jako dokonalý vlastně jako ty krabičky na různé ty součástky a tak. Takže to byla jedna věc, ta fascinace těma jakoby typama různých jako balení, jako co přichází z toho západu. A za druhý to bylo vlastně i ta možnost, že jsem si mohl jako emancipovat od té rodiny, takže to takový mix jako nějaký jako fascinace jako korporátem, zároveň vlastně toho, že člověk se může jakoby vlastně emancipovat skrze ten korporát jako nějakým způsobem finančně. Já jsem se rozhodl, že změřím objem všech členů mé rodiny, tak jsem naplnil tady tu káč, že každý člen té rodiny se ponoří do té studené vody a tím výtlakem jako zjistím ten objem a převedu to vlastně do těch krabic. To je projekt z roku 2005, který se jmenuje Reklama v domácnosti. Já jsem tehdy udělal seznam, soupis všech možných ploch v našem bytě, který jsem tehdy obýval se svou ženou a která byla tehdy těhotná s naší první dcerou. Byl malý dvoupokojový byt v Libni, který jsem prošel a sepsal veškeré plochy, které by byly případně využitelné k umístění nějakých reklamních bannerů, vzkazů, log a sepsal jsem takový nabídkový dopis. Tehdy jsem vybral 100 největších českých firm
a na jejich marketingové oddělení, tak jsem nabídku reklamy v domácnosti poslal. Celý ten projekt vyústil v to, že 3 z těch firem tak si skutečně tu reklamu v naší domácnosti objednali a zaplatili. Spíš si myslím, že podobně jako v těch obrazech vlastně člověk řeší nějaký typ pozice člověka v té jako společnosti. Jak jsem tehdy vlastně jako student ještě maloval obrazy, které byly situované do prostředí supermarketů, parkovišť, podzemních parkovišť, hal odletových, takových jako nemíst zvláštních. Tohle je vlastně v něčem jako podobný. No, tu linku já tam cítím v tom, že jednak je to pořád ten svět vlastně toho biznisu, marketingu, ekonomiky obecně a současně se to tady dostává právě už do takový té jako postkonceptuální roviny, kdy to umělecké dílo je postavené na té jako myšlence víc, než na tom vizuálu samotném. Vlastně mi dělá strašně dobře, když ty věci jsou nějak jako když nejsou náročný materiálově, když jsou nějakým způsobem jako zpětně viděno udržitelný, jo? Nebo prostě jako furt se zas vracím k tomu, jak nedělat moc věci pro sklady, jak nemnožit materialitu. No vlastně si nevytvořit styl, jo? Že vlastně ono tě to může přesně, to by se povede série obrazu, najednou to někoho zaujme, on to nakoupí a ty si usmyslíš, že takhle vlastně teď a bude v zajetí vlastně toho kroku. Jo? Jsem se rozhodl, že pro mě jako nejzajímavějším momentem na médiu malby je příprava plátna samotného. Bylo tam částečně možná nějaké jako osvobození se od té povinnosti na té ploše něco jako realizovat.